Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. My jsme právě v Baracoa a dneska se chystáme na horu El Yungue, která je v Národním parku Alejandro de Humboldt, a rozhodli jsme se teda, že pojedeme normálně s cestovkou, která tady je, protože jinak by to bylo asi 3krát dražší skoro, takže se nám úplně za to nechtělo tolik platit a říkali jsme si, že tu cestovku jednou zkusíme. Tady na Kubě je totiž problém, že nesmíte správně jít sami do Národního parku, musíte mít vždycky i nějakýho průvodce, takže pokud jdete sami dva, tak si musíte zaplatit jednoho průvodce, který jde s váma. Takže pochopitelně je to potom mnohem dražší. Nevím, jak se nám to povedlo v tom Trinidad, ale tam se prostě šli bez průvodce. Asi to měli nějak zmáknutý přes to Casa Particular, takže určitě doporučuji, pokud je tato možnost, tak to vzít, protože jinak se tam normálně takhle nedostanete a nemůžete jít sami. Každopádně by nás tam mělo být asi 6, takže by to nemělo být tak hrozný, takže uvidíme, jaký to bude, a my už se těšíme do přírody. Vypadá to, že pojedeme na voru. Tady je kakaovník. Koukejte, poprvé v životě vidím kakaový bob, velikánský, to je boží. Bahía de Baracoa. The last mountain is Aeropuerto de Baracoa and Pista de Avión. Tak jsme to přežili. Je tady dobrý výhled. Jsme úplně totálně celý od bahna. A vůbec nevím, jak slzem dolů, protože tam je to úplně totálně takhle jako dolů takovej sráz a je tam strašně moc bahna a takhle to vyloženě klouže. A bylo to docela hustý i na vrch a víte, že dolů je to vždycky horší. Myslím, že těm konverskám dávám docela zabrat. Jen tak pro porovnání, tohle je stonožka a tohle je moje ruka. Prostě to je šílený. Zdravím vás z Havany. Nakonec jsme museli z Baracoa odjet o den dřív, protože byl zase nějaký problém s autobusama. Řekli nám, že autobusy vůbec jako nejsou, ale pak nakonec vlastně byly, bylo tam docela spousta místa, takže jsme možná ani nemuseli jet o ten den dřív, ale nechtěli jsme riskovat to, že potom bychom museli vzít taxíka, protože to je 5hodinová cesta autobusem, takže by to bylo zbytečně drahý, vlastně to vždycky stojí minimálně 2krát tolik. Každopádně jsme teďka v Havaně a dneska vám ukážem asi i víc jídla, protože tady je víc veganských možností. Za chvilku si jdeme asi dát nějaký smutíčko. Jo, a ještě jsem vám vlastně chtěla říct o tom výletu. Nakonec to bylo úplně super. Bylo to docela adrenalinový, protože fakt jako tam bylo totálně bahno všude, byly tam kameny, takže jsme museli jít opravdu opatrně. 100krát jsme asi uklouzli, bylo to fakt šílený, ale zároveň to bylo úplně super. Poznali jsme taky dvě paní, které byly asi ve věku mých prarodičů. A jedna byla se San Francisca, jedna byla z Londýna a poznali se v Africe a cestovali spolu takhle jako bez manželů, říkali, že manžele nechávají doma. Byli strašně skvělí a ta paní nás pozvala, že pokud někdy budeme v Kalifornii, tak určitě máme přijet k ní do San Francisca. Říkali, že byli i v Praze, tak jsem jí říkala, že když přijedou zpátky do Prahy, tak ať dají vědět, že se sejdem. Fakt úplně úžasně milí lidi A vlastně tady, když jedete na nějaký ty vejlety, tak většinou tam jsou lidi, kteří taky normálně nejezdí na vejlety, protože tady je to takový jiný, je to tady složitější, když nejedete s cestovkou, takže tam nejsou jenom takový ty typický lidi, kteří jezdí na exkurze. A teďka nechci, aby to znělo jako blbě, ale prostě já nevím, já třeba mnohem radši jako chodím prostě pomalejc a takhle, takže je to pak takový jiný. Máme už 10 hodin, takže to je přesně čas na svačinu a jdeme teda na to smutíčko a potom se dáme oběd. Dneska se na to jídlo opravdu těším. Koukejte, tady mají pejsci takovýhle cedulky. Ahoj! A mají tam vždycky napsaný, jak se jmenujou a že jsou třeba od tady nějakého muzea a takhle. Jo, prostě necháze pána. Sledujte, jaký máme gigantický smutíčka. A tady mají super jako věc, že když si dáte to smutíčko tady, tak ho máte stejně velký, akorát, co? Větší, akorát jsem to blbě řekla. Skoro. Že když se to smutíčko dáte tady, tak ho máte větší, akorát za stejnou cenu. Takže ušetříte plastový kelímek a máte smutíčko, který je velký jako vaše hlava, když na to teď koukám. Já jsem tě měla nechat, že jsem to řekla. Tady je tempura, tady je ta yuca, je strašně dobrý, myslím, že si objednám ještě jedno. Tady je bean stew, a rejže a ratatouille. Největší radost cukrový vaty. Za mnou to řvoucí děti. Cukří! Tady se prosím vás hraje baseball a hrajou ho přes celou cestu. Štěstí, že tady nejezdí moc aut. a zrovna jdeme za Zuzkou a za Fluem, se kterými jsme byli v Santiago. No a ještě to tady trošku prozkoumáme a v 5 večer odjíždíme na letiště. Připlavili jsme se na druhou stranu a teď jdeme kouknout na Cristo de la Habana. Nahoru jsme teda narazili na veganskou zmrzku, mají kokosovou. Tady mají dokonce i ingredience napsaný. Dneska si dáváme samý kokosy. Koukejte na tohle tady, z takovejhle zbytků, nějakých třísek, se dělá tančící dům v Praze. Úplně šílený. Dáváme si ještě jednou před odjezdem smutíčka na snack a tady tohle je s červenou řepou a je to moc dobrý. Zase tady drogujem těžce. Tohle je už mý asi tak 10. kafe podle mě, ale je hezký. Tímhle jedem na letiště. Už jsme na letišti a musím vám ukázat úplně úžasnou řadu, ve které teď stojíme a vůbec nevím, jestli stihneme letadlo. A jestli to letadlo stihneme, tak vůbec nevím, jestli stihneme to další, protože podle mě budou muset na všechny tyhle lidi čekat a my máme jenom hodinu v Paříži a pak letíme do Vídně, takže vůbec nevím, jako, jak tohle celý bude, takže jako docela vtipný. Koukejte na tuhle řadu, jo. Celá řada prostě je náš let a letíme za hoďku a půl, stojíme tam už prostě fakt strašně dlouho. Za půl hodinu jsme se posunuli od tamhle těch dveří k těmhle dveřím a tohle celý ještě musíme počkat.